Takže, prosím vás, často se lidi ptají, jak se mají používat granule na slimáky, kolik se tam toho má sypat. Jo? To, co vám většinou ukazují v televizi, je nesmysl. Jo? Oni v televizi většinou výrobci propagují, abyste toho používali co nejvíc, abyste takhle zasypávali ty rostlinky. Ale je to zbytečný. Jo? Jo? Je to naprosto zbytečný, akorát byste se připravovali o ty granule, které nejsou úplně levné a ten efekt by tam nebyl. Při každém sebemenším dešti, přitom když vám do toho vběhne kočka, pes, tak ty granulky zapadávají do substrátu a dostávají se do země hloubš a hloubš, ten slimák je potom nenajde, takže je to naprosto zbytečný. Ty granule jsou opravdu účinný, ale je zbytečný tím ty rostliny zasypávat v tomto množství. Jo? Takže moje rada zní, dávejte toho daleko, daleko míň. Já vám to ukážu na téhle rostlince. Dělám to tady na lince jenom proto, aby byly ty granule vidět venku v půdě, by to nebylo tak patrný. Bohatě stačí, když ta rostlinka je asi tímhle způsobem obsypaná. Jo? Ten slimák si ji najde, jakmile pozře jednu, tak umírá, zalejzá. Jo? Nemá smysl to přehánět, sypat tam takovýhle množství. Jo? Vidíte ten strašlivý rozdíl. Ale sypejte to častěji. To znamená, úplně nejlepší je jít třeba večer, předtím, než si budete lehnout, mírně ty rostlinky takhle zasypat, ráno zkontrolujete, jestli byly sežraný nebo nebyly, když byly, tak to opakujte ten den večer znova. Jo? Spotřebujete to daleko míň a ta účinnost bude naprosto stejná, jako když to zasypete takhle.